Ale kašlu, to. Jak máš? Co tady máš? Likvidaci skladů. Likvidaci, cože? Obama zakázal ropné vrty v pobřežních vodách. Co? Počkej, proč? Trumpovi to zkomplikuje život. Ty, to je hrůza. A opět likvidace skladů. Likvidace skladů, na to potřebuju, ty jo, opravdu doma. Ocává 26 kilo tuku. Cože? Dva žloutky. Ne, ne. Tak to nevěřím. A divná metoda z Francie pohlcuje celé kousky tuku z břicha. Ne, ne. Zjištěme 26 kilogramů za jeden měsíc. Stačí během 5 vteřin. Druhý rozhovor s pacientem číslo 368. Jan Feruga, neschopný přijmout realitu a má poškozenou paměť v důsledku traumatu ze zmizení kamaráda a těžký otřes mozku. Takže pane Feruga, povězte mi to všechno ještě jednou hezky od začátku. Byli jste s kamarádem po vyučování ve škole a v učební informatiky, že ano? Ježiš, počkej, ale, co to je, hele, počkej. Ne, to je, dělej na to. Počkej, hele, ale, hele, co to, ne, proč všude? Všude jsou tady pentagramy. Hej, máš baterku? Jo, super, tak jdem. Hej, pryč, to se mi fakt nelíbí tohleto. Tady něco bylo, tady jsi to viděl, něco tady se proběhlo. Ty fakt jsem tady něco viděl. To bych chceš. Tam ty dveře, tam něco vyběhlo. Teď jsem to viděl. Něco tam vyběhlo. Připadne ti, že tady prostě nikdo tady není v té škole. Já jsem čekal, že tady aspoň normálně jsou uklízečky. Hej, teď se to tady mylo zase. Co? Jo, teď jsem to tady viděl. Zase to bylo nahoře. Podívej, tam to šlo, tam to bylo. Já nic neviděl. Já fakt to tam bylo. Víš, no. Nic tam není. Jo. Ne, počkej, tohle... Tohle nejpadá, to je divný, to není náš zámek, co? No teď hledá, že bychom šli za školníkem, co bude, aby nám to přestyřil hledat. Hej, tyjo, myslíš, že znovu školník bude? Může tak tam pozit, ty mě radofa. Musím se podívat. Vítejte zpět. Vidím, že jsme se sešli v hojném počtu. Pro dnešek mám pro vás něco obzvláště speciálního. Minule jsme si zvolili tupý nástroj. Tak je, já se mám. Teleskopický obušek. Přestože je skladný, je také velice odolný a těžký. Stačí pouze pár.
nic jsem provinil, víš, co jsi provedl? Ale já nic nevím, pane, já se nic neudělám, prosím, nechte mě jít, neublížujte mi. Ano, tohle jsem si už několikrát. Ty víš, ani padá. Ty to moc dobře víš, že ano. Ale pane, já to je hrozně hlubám. Ale prosím, to byla nešťastná náhoda, jenom náhoda, prosím, nezabíjejte vše. Náhoda. Náhoda. Diváci, slyšíte to? Prý náhoda. Víš, já nemám rád lidi, kteří strkají nos do věcí, do kterých jim nic není. A někteří mají a jsou v nesprávný okamžik na nesprávném místě. Kde je? Kam zmizel? Něco mu stalo, počkej, ale já nevím. Jdeme domů. Vy jste tam byli přece dva, ale vrátil se pouze ty. Tak co se stalo s tím druhým? Já nevím. Tam byla ta věc. Co je s těmi vlasy. Těmi pačesy. Ne, prosím vás, uklidněte se, pane Ferugo. Ne, nedělejte si starosti, už vás trápit nebudou. Žádné pačesy už vás trápit nebudou. Uklidněte se, prosím. Tak tedy povídejte. Jak se to všechno postupně stalo? Hej, tak fakt rychle, ale. Haló, pane, probeďte se. Pane, jste v pořádku? Takže si to všechno zhrneme. Ve škole je nějaká příšera, říkáte. Ano. A tato vaše příšera měla místo obličeje vlasy a podle vás zabila vašeho kamaráda, je to tak? Ano. Tak jste viděli ve školním sklepě maniaka, který tam podle vás vraždil lidi. A tohoto maniaka pak zabila ta příšera s vlasy místo obličeje? Ano. Není toho nějak moc? Na jednu školu? Jak mohli vycházet spolu tyto
Dvě zcela odlišné existence. Najednou, když tam jste vy, tak se nevraždí. Já nevím, tak co tak stalo? Ten Žilanec byl ve sklepě a ta věc tu školu neopouštěla, tak se přece ani nemuseli potkat. No. A můžete to nějak vůbec dokázat? No, když jsme to všechno otáčeli na tu kameru. Tak na kameru říkáte, ano? Není to náhodou tato kamera? To je ona. To je ona? Ano. No. O, to je příliš mnoho informací. Tam je příliš mnoho záběrů, které se nesmí dostat do nepovolaných rukou. Nesmí se dostat vůbec v žádném případě do cizích rukou. Vítejte zpět. Ha, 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 ha.